Krásný, dobrý, slavnostní silvestrovský večer. Plním slib, který jsem dala, že letos ještě natočím, takže si vlastně tímto krásně ukončím všechny svoje letošní resty a do zítřejšího nového roku vstoupím s čistým štítem. Já jsem, pravda, toho tolik nepřečetla. Tady vlastně je taková moje hranička, která je skutečně přečtená. Nečetla jsem proto, protože díky celkové situaci s covidem a tím, že učím distančně doma, neustále vlastně zhrbená nad počítačem nebo notebookem a neustále namáhám celé odpoledne oči, tak už ani člověk potom nemá chuť si ještě sednout a zase číst, což je u mě nestandardní. Nicméně celá ta doba je pro nás pro všechny nestandardní, takže musíme žít a práce s tím, jak to jde a budeme jenom doufat, že do příštího roku bude lépe. Ale i tak si vážím každé stránky a každého písmenka, které jsem přečetla. A nyní vám o přečtených knížkách povykládám více. Tak, jako první moje milovaná a oblíbená, všichni víte, ona mě vlastně J.M.A.S. přivedla k čtení fantasy. Já jsem si myslela, že tyto pohádky už skutečně pro moji věkovou kategorii nejsou. Po přečtení série Dvorů jsem fantasy propadla a i když jsem od té doby četla i další pěkné knížky z oblasti fantasy literatury, tak asi Dvory u mě byly pořád na prvém místě. Když jsem viděla v knihkupectví, že už můžeme mít půlměsíční město, byla jsem nadšená. Trošinku mě zarazila tloušťka knihy, to jsem si říkala, že jednoznačně je mínus, protože se strašně špatně drží v ruce a bála jsem se, že ji poškodím čtením. Ale ono v tom finále to až tak nevadí a opět se mě stalo to, co u Dvorů, že jsem na konci si přála moc, aby byla ještě tlustší, nebo aby bylo další pokračování hned. Takže to počáteční mínus, že ta kniha je tak tlustá, že i do ruky se bere špatně, mě nakonec vůbec nevadilo. A možná trošinenku, co mě tam opravdu vadilo, tak nespisovné výrazy. Byly tam nespisovné, nechci říct vulgární výrazy, ale nespisovné zcela určitě a nevím, jestli to je jenom překladem, nebo to autorka skutečně tak mínila a za mě tam být nemuseli. Ne, že by to ubralo kvalitě knihy, ale vzhledem k tomu, že já mluvím spisovně, nebo mě vadí, když se mluví nespisovně, popřípadě mírně vulgárně, tak tady mě to trošičku v tom ději vadilo. Ale je to jenom můj osobní pocit a věřím tomu, že spoustě lidí to přejdou, protože patří to k dnešní době, asi to je normální. Za mě trošinečku to vadilo. Hlavní hrdinka Bryce, padlý anděl Hunt. Okamžitě jsem se zamilovala do její kamarádky Daniky a její vlčí smečky a v podstatě jsem okamžitě během přečtení pár desítek stránek propadla tomu světu. Pravda je, že ti, kteří říkali, že se museli trošinku orientovat v tom nově vytvořeném světě, že to bylo trošinku složitější, tak ano, i já jsem se musela někdy malinko vrátit, ale zapadla jsem celkem rychle a do toho světa jsem se ponořila velice nadšeně a velice s velkou vervou a láskou, protože se mě tam líbilo a neříkám, že bych tam chtěla žít, to spíš možná ve Dvorech, protože tady mi připadá ten svět daleko nebezpečnější a víc jsem, tak také je to pro dospělé, že? Více možná post-apo, nebo nevím, jak to nazvat, ale takový opravdu jako hodně nebezpečí, hodně intrik, hodně smrti kolem. Ale ta kniha mě strašně moc nevadila. Co mě vadilo, a to chci právě říct, je v podstatě spoiler v anotaci, že Danika a její smečka bude zavražděna hned na začátku knihy. Ono to není úplně na začátku a to, že jsem četla a do těch hrdinů mě byli sympatičtí, já jsem je měla ráda a věděla jsem, že zemřou, tak kdyby to tam možná nenapsali, bylo by to lepší. Ale to je taky taková, jenom to, tady vlastně ani nejsou žádné černé puntíky, mi se ta kniha strašně moc líbila. Nicméně ano, vadilo mě, že jsem věděla, že Danika a její vlčí smečka zemře. Tak to je malinké mínus. Jinak do všech hrdinů, kteří se tam pohybovali, ať byli kladní nebo záporní, tak jsem je prožívala, milovala jsem jejich osudy, držela pěsti nebo naopak jsem si přála, aby to dopadlo tak, aby byli zničeni, popřípadě zabiti. A tady vlastně v této knize jsou čtyři rody. Toto je
Já jsem si myslela, že to je Stand Alone, není, je to pravděpodobně první díl. Toto je Rod země a krve a já už teď se moc těším, až si přečtu další pokračování, další tři rody. Já u té knihy jsem opravdu prožila krásnou část podzimu a moc jsem si u ní odpočinula. A když ji srovnám se svými milovanými dvory, tak já jsem si myslela, že už je nemůže nic přečít. A že vlastně hlavně hrdinové ze dvoru mě provázely v myšlenkách hodně dlouho. Tak tady jsem zase dlouho nemohla zapomenout na osudy Bryce a Hunta. A doufám, že v dalších dílech se ještě o nich dozvím víc, protože to v podstatě ta kniha končí otevřeně s tím, že doufám, že brzo bude pokračování. Je napínavá, je místama i veselá, je dobrodružná. No a řeknu vám na rovinu, že u jedné scény na konci jsem byla na měko, protože mě to přišlo líto. Takže opravdu moc doporučuji a jak dávám hvězdičky a dávám málo hvězdiček, jakoby nad 5, tak tato má 6 hvězdiček za mě. Po ní jsem četla takto, ono číst... Pro mě po Jay Maas cokoliv, tak je strašně a nesmírně těžké. Jirenko, ještě mi dones toho Cartera. Jo, jo, jo. Nicméně Jirenka měla stream o této francouzské knize, o tomto thrilleru Krvavé svadební šaty. On autor sám je vysoce ceněn, je to autor, který získal několik prestižních cen. Jirče se knížka strašně moc líbila, stream byl vyvedený. Já jsem ji četla a možná právě díky tomu, že jsem byla ovlivněna Sarah J. Maas a ještě stále jsem jakoby byla jedním okem ve světě půlměsíčního města. Mně se kniha líbila, je napsaná opravdu hodně psycho, je tam několik zvratů a na konci jsem si říkala ano, tak to bych ani nečekala, je to výborně napsané. Takže asi bych jí měla dát 5 hvězdiček. Ona je taková nějaká, že ona po mně se svezla, ta kniha. Já jsem si ji přečetla a líbila se mně, ale jako v podstatě, abych vám neřekla nějaký spoiler, tak už vám nechci o ní říkat nic víc. Je to určitě výborně napsané. Je to čtivé, je to pěkné, ale já jsem ji asi četla ve špatný čas a během tohoto čtení jsem potom zjistila, že už budou Vánoce a že bych měla pomalinku začít číst vánoční knížky. No, ono to nešlo, protože nám přišla kniha Zlatička, která je tak vysoce hodnocená, že jsem opět svůj koutek, kde mám nachystané knihy na Vánoce a vánoční tematiku, odložila a řekla jsem si, že si ještě přečtu Zlatička. U Zlatiček je napsáno, matka udělá cokoliv, aby ochránila své děti. Na druhé straně je napsáno, román Zlatička úžasný, neskutečně strašidelný, čtivě napsaný, zneklidňující, šikovně vás udržuje v napětí a vy uvažujete, nakolik je Laurenina noční můra výplodem její mysli a nemůžete se dočkat dalších knih autorky. Je to pravda, dokonce v anotaci se píše, že je tato kniha strašidelná, strhující a inspirovaná nejtemnějšími pohádkami. Ano, je fajn. Já jsem ji dala tak asi, já nevím, za mě 3,5 hvězdy, protože já jsem v ní nenašla to, co jsem čekala. Jirenka mě neustále se ptala, co a jak a proč, ale já ani vám nemohu nic říct, abych neřekla spoiler, na co já jsem velice háklivá a nechci vám k tomu nic říkat. Tady v podstatě jde o to, že matka Lauren porodí dvojčata, porodí dva chlapečky, jeden se jmenuje Morgan, druhý Riri a někdo ji je ukradne, potom je vrátí, ona má pocit, že už nejsou její děti, je to někdo jiný, chce své děti zpátky. V knize je spousta psychologických pasáží, které jsou, bych řekla, proloženy mírně až hororovými scénami, ale hodně děje se odehrává na psychiatrické klinice, kde je Lauren posléze uvězněna a vy stále až dokonce nevíte, kde je vlastně pravda. Jestli je to thriller, jestli je kniha horor, nebo jestli je to psychologické drama. A dozvíte se
Nebo víte co, přečtěte si to, já vám nebudu říkat, co se na konci dozvíte, protože já mě konec neuspokojil, mně se konec moc nelíbil, já mám ráda, když vím všechno na 100%, ať je to tak nebo tak. V případě třeba půlměsíčního města ne, tam je také otevřený konec, ale tam vím, že bude pokračování. Tady je to uzavřené s tím, že čtenář si má pravděpodobně udělat konečný názor sám. Takže já jsem si ho nějak udělala a proto jsem knize dala v podstatě za mě tak málo hvězdiček. A říká 2,5 a ty říkáš čo? No tak, jedenka mi říká, že jsem původně dala dokonce až 2,5 hvězdy. No tak se shodneme na takovém nějakém průměru 3 hvězdičky, ale jako... Já jsem v tom tu hroznou bombu, která všude je, neviděla. Asi není můj styl a opravdu, jako když se někomu líbí a dávají třeba 6 hvězdiček, já respektuju tento názor, ale za mě nepadla do noty. Já tento druh knih, kde je až příliš rozbor nemocné, možná nemocné, psychologické pasáže o nemocné mysli, hlavní hrdinky, já na to moc nejsem, takže jako za mě jako ne, mně se to až tak moc nelíbilo. Potom jsem opět chtěla začít číst vánoční tematiku a už jsem ji dokonce i začala číst, protože já mám moc ráda Jenny Colgan a miluji Ostrůvek, kde se peče v pekárničce u poli čerstvý chleba a různé jiné dobrůdky. Ona už napsala 2 díly. Tento je třetí, kde sice autorka slibuje, že se může číst jako stand alone, ale já si pořád myslím, že je lepší si předtím ty 2 díly přečíst, protože tam hlavní postavy, které tam jsou, přece jenom už na něco navazují, co v minulých dílech spolu prožili, popřípadě čím v životě prošli. A když to nevíte, tak se o spoustu pěkného čtení ochudíte. Já jsem knihu četla v podstatě docela dlouho, protože jsem ji prokládala svým milovaným Chrisem Carterem, který vyšel a já jsem ho dostala do ruky v době, kdy už jsem byla naladěna na vánoční notu a už jsem si říkala, že mě nic z té vánoční noty nemůže vyrušit a já si na tom vánočním vláčku v té vánoční své koleji už pojedu a budu si brát jednu vánoční knížku za druhou, protože tak to dělá i naše milovaná kamarádka Petulka Sedláčková, která také čte takto vánoční knížky během vánočního období, ale prostě znáte mě, Chris Carter je Chris Carter. A ještě po tom, co se stalo, že vlastně ani už vypadalo to, že nebude psát, já jsem si tu knihu musela přečíst. Takže poprosím Irenku, aby mě ji podala. No tak samozřejmě milovaný Chris Carter. Pro mě je to top strop a ještě potrženo 3x. Já jsem se začetla a moc jsem se těšila a musím říct, že on píše tak, že kdyby napsal snad návod na opravu vodovodního potrubí, tak to bude naprosto úžasně napsané, já si to budu číst pořád do kolečka, on má dar, který má málo kdo. Nicméně u této knihy poprvé jsem poznala, že píše trošinečku jinak. Možná je to jenom můj subjektivní pocit, který nikomu nenutím, ale on jako kdyby ubral na té brutalitě a na tom násilí, což já nejsem žádný sadista, ale musíme si přiznat, že kdo ho má rád, tak právě na tom byly vystavěné ty ostrhující romány, kdy tu až vypjatou brutalitu a násilí a krev a mučení on střídal s brilantním mozkem Roberta Huntera. Tato kniha je úžasná a mě se strašně moc líbila, ale jako by malinko polevil tady v těchto svých indicích, které pro něho byly právě podle mě podstatné a důležité a byl to právě on, Chris Carter. Jestli je to proto, že ho ovlivnila tragédie v jeho rodině, hodně jsem na něho myslela, držela jsem mu pěstí, ať zvládne tu svoji rodinnou krizi, která musela být strašná a neustále je. Tato kniha je úžasná, ale malilinka to jiná. Přesto je to pořád vysoce hodnocený, úžasný Chris Carter. A mně se nesmírně líbí, že v dnešní době, v dnešní těžké době pro všechny, on napsal krásné věnování, které s dovolením přečtu. A on píše: původně měla být tato kniha věnována památce mé milované partnerky Kerry Louise Irwin, která opustila tento svět v září 2019 a odnesla si s sebou celé mé srdce, ale od té doby se celý svět musel probudit. Pro mnohé z nás se hodně změnilo. S ohledem na to bych rád věnoval tento román nejen Kaře, ale také všem, kteří nešťastně prohráli svůj boj s virem COVID-19. Nebyli jsme připraveni. Všem ostatním, vám, čtenářům, bitva pokračuje, tak prosím, buďte opatrní.
A tato krásná slova mě zasáhla úplně do hloubi mého srdce. Já jsem mu za ně vděčná, souhlasím s ním a vlastně chtěla bych, aby toto poselství se neslo mezi čtenáři jeho knih dál. Takže já mu dávám 6 hvězd, ale říkám znova, je to malinka to jiný Chris Carter, než býval dřív. Ale přesto pořád je to Chris Carter a je tam Robert a jeho přítel, policejní kamarád a je to prima čtení. No a potom už mě nic nebránilo, abych začala číst jen na vlně Vánoc. Takže po dočtení 3. dílu Ostrůvka, kde se spolí, utváří osudy hlavní hrdinu a u toho se peče výborný chleba a pečivo, jsem si vzala knihu, která byla docela hitem letošních Vánoc, nebo ještě pořád je, 12 vánočních schůzek. Ona už sama obálka je nesmírně krásná a mně se knížka líbila. Sice ano, je to červená knihovna, je to baronet, který ale já miluju a dokonce i baronet dokáže napsat knihy, vydat knihy, které jsou v podstatě nejenom červená knihovna, je tam vždycky zabalený ještě větší příběh, větší poselství nebo popřípadě nějaká thrillerová zápletka. Tady je zápletka jediná a to jsou Vánoce, pečení na Vánoce a jak se žije v anglickém zapadaném až postřechlých sněhem městečku. Mně se knížka hrozně moc líbila až na, když pominu to, že jsem si četla prvních pár stránek a řekla jsem si ne, to není možné, aby to dopadlo tak, jak si myslím, tak jsem se podívala na konec, dopadlo to tak, jak jsem si myslela, takže všechno velice průzračné a v podstatě předvídatelné, ale mě to na těch Vánocích nevadí. Mně, co tady vadilo, a to vím, že nevadilo jenom mně, tak jsou občas vulgární výrazy, které tady byly. Vulgární výrazy, zejména spojené se sexem. Jako, já nemám nic proti sexu, chraň bože, to ne, ale v této knížce a do tohoto stylu psaní se to prostě nehodilo. A souhlasím ve všem, co o tom řekla Danuška Goliášová, podepíšuji to, protože tak úplně přesně to cítím já. Kdyby to tam autorka nedala, tak kniha by se poznesla, byla by daleko elegantnější. A taková nějaká, nevím, tady toto trošičku potom připomínalo Laciný erotický román, což si myslím zase, že to jako je škoda, protože on není. Tam ta vánoční atmosféra je popsána překrásně. Mně se hrozně líbilo číst scény, kde hlavní hrdinka peče, protože ona hrozně ráda pekla a dělala různé lanýžové bonbony a všechny možné dobroty a ráda bych jej ochutnala. A i když jsem věděla, jak to dopadne, já se nikdy nedívám na konec, ale jak jsem se tady dívala na konec, já jsem si říkala, že jsem jak babička. Ale aspoň jsem věděla, s čím mám počítat, že to tak skutečně bude. Ale když si vezmete, že to je skutečně předvídatelná knížka, která dopadne tak, jak by v životě skutečně asi nedopadla, tam je všechno krásné, úžasné a když je někdo nekvalitní nebo nějaký křivý, tak se mu dostane odplaty a tak nějak to tam všechno dopadne tak, jak má, tak to nevadí. To čtení na Vánoce je moc pěkné a za tu vánoční atmosféru. Tu knížku vysoce hodnotím, takže bych jí asi dala 4 hvězdičky. Já bych jí dala klidně 4,5, ale ty vulgarizmy mě tam vadily. No a vlastně teď čtu zároveň 2 knížky, abych s tím trošku pohla. Ona vyšla moje Sofie Kinsel báječné nakupování o Vánocích. Všichni víte, že Becky je vášnivá nákupčí, která neustále utrácí manželovi peníze za neuvěřitelné nesmysly a působí si tím strašně moc trapasu v životě. Tentokrát má za úkol, aby vlastně zorganizovala a připravila rodinné Vánoce pro celou rodinu a ještě blízké přátele. Je to všechno na ní, takže v knize je mnoho scén, kdy ona opravdu propadá panice. Ještě na scéně její bývalý přítel, který se s ní střetne. A také dochází k určitým trapasům. Jako kniha je fajn, ale v podstatě, kdybych si měla mezi těma to dvěma vybrat, tak i přes ty vulgarizmy bych tuto hodnotila výš, protože
tím, jak je dnešní doba těžká, člověk opravdu musí třeba i počítat peníze, aby si ušetřil na to, co chce, odkládat stranou, tak mě už začíná trošinku rozčilovat, jak ta Becky prostě vyhazuje peníze plnýma rukama, úplně zbytečně, protože potom doma její manžel nachází několik skříní narvaných zbožím, které ani neotevřela, ale musela ho na internetu nakoupit. Do dnešního života i do dnešní možná těžší doby, která teď je, mně se to čte, vidíte, že jsem pořád jakože v půlce a vždycky jako občas něco přečtu, ale pomalu se tím probírám, protože nějak s tou Becky v tom jejím životě nesouhlasím a osobně si myslím, že kdybych byla jejím manželem, který pořád neskutečně hluboce miluje, já bych ji asi také milovala, naplácala bych ji už na zadek. No a začala jsem číst, jak si zamilovat Vánoce a to se mě čte moc hezky. Je to, ano, je to přeslazená kniha od Vánočního prince, autorka, co napsala scénář k filmu Vánoční princ a napsala Vánoční tábor, to jsem četla loni. Vánoční tábor se mi líbil, až potom ke konci ten dodatek o té svatbě byl na mě moc sladký. Tady tato kniha je zase neuvěřitelně, já jsem se ani nedívala na konec, protože to vím, předvídatelná. Přesně jak to je, tak se to všechno vyvrbí a stane a vím dobře, že v životě by se to tak asi pravděpodobně nestalo. Ale ona stejně asi jako těch 12 vánočních schůzek se čte hezky. Je tam zase krásná atmosféra, zasněžené městečko, mně se strašně líbí číst o lidech, kteří se můžou houfovat, kteří nenosí roušky, kteří mají naprosto neskažené Vánoce a asi za to i dostává za mě plusové body, protože nevím jak vy, ale mě tady ta situace celá letos na Vánocích, mě to vadí a neužila jsem si asi tak venku, myslím, s těma rouškama a s tím, že se nikam nesmí, všechno je zavřené, i když to chápu, tak jak normálně. Takže v této knize je neuvěřitelné číst o tom, že tam je všechno normální, ještě ke všemu není bláto a déšť, jak to bylo tady na Štědrý večer, a tam neustále sněží a mrzne a ta atmosféra stojí za to. Takže kdo si chce přijít opravdu na pěkný čtenářský zážitek s tím, že úplně se odprostí tady od tohoto světa, který teď je takový trochu šedý a teď tady mrzne u nás, ale o Vánocích blato a blato a déšť, tak moc doporučuju, super. No a protože je konec roku, tak bych vám ještě chtěla předtím, než popřeju šťastný nový rok, představit tři VIP knížky, které u mě získaly jakoby titul nejlepší kniha roku. Z toho, že vy víte, že jedna je titul, a to už asi mu nikdy nic nesebere, kniha mého života. Takže začneme tou knihou mého života. Takže za minulý rok, co jsem četla a prostě objev a wow a ovlivnila mě hrozně, hrozně, hrozně moc, tak je kniha Na smrt. Já už jsem o ní tolik říkala, že už nemá smysl cokoliv dodávat. Je to prostě kniha, kterou už teď čte i náš Eda, což je Zem se pohla. Ale ta kniha mě asi už bude provázet až do konce života tím, že v ní je tolik vlastně smutku, bolesti, zrady, lidskosti, že ať si každý myslí, že tam je třeba prvoplánované násilí, já si to nemyslím, on to napsal tak, jak to bylo a ten příběh je silný. Takže kniha mého života, tím pádem i kniha minulého roku je kniha Na smrt a potom jsou ještě dvě knihy. Takže Jay Maas, Půlměsíční město, 100% už jenom za to, že ona prostě píše tak, jak píše, mě ten její styl sedí a hlavně mě nesmírně baví ten její fantasy svět. Já bych se do něho chtěla přenést. I když říkám, tady bych se bála, tady bych musela mít nějakou ochranku kolem sebe asi, protože bych v něm neuměla žít. Ale já s jejími hrdiny okamžitě začnu kamarádit v duchu a fandím jim a za mě opravdu výborné. No a třetí kniha je Útočiště. Útočiště, protože si myslím, že každý z nás má své útočiště a já teď po smrti svého milovaného tatínka a našeho Arinka pejska tomu možná rozumím ještě trošinku víc, že člověk dokáže skutečně to útočiště v sobě najít a přečtěte si to, kdo to ještě nečetl, konec opravdu wow, já jsem ho nečekala, někdo ho odhalil dřív, já ne, já jsem asi na to příliš hloupá, nicméně právě protože jsem ho neodhalila, tak mě na konci spadla brada, takže útočiště určitě jako třetí kniha.
Toť vše a chtěla bych ještě odpovědět Irence takhle veřejně na jednu otázku. Ona se mě nedávno ptala, jestli mám nebo nemám ráda reading copy. Já jsem jí říkala, že nevím, že mě je to možná jedno a pak jsem o tom detailně přemýšlela a musím vám říct, že asi ne. Já jsem perfekcionalista a já mám ráda, když už mám hotovou knihu v ruce, kde je všechno v pořádku, tak vyspravené od všech korektorů, tak jak to má být. Ona už má, mám ráda tvrdý obal, pevnou vazbu a mám prostě v ruce něco, co už je dílem mnoha lidí a je to tak, jak to má být na 100%. Ale udělala jsem dvě výjimky a zatím si stojím. Pouvažovala jsem, od koho bych si přečetla ráda něco jakoby dopředu před všema ostatníma. A došla jsem k překvapivému názoru, že dvě reading copy bych asi kdykoliv uvítala. Ta první je od Chrise Cartera, to bych si vždycky ráda přečetla jako první, a potom od J. Maas. Takže Irenko, tyto dvě reading copy bych doma měla vždycky moc ráda jako první, ale jinak mám radši až potom ty konečné produkty. Takže budeme čekat na finální verze. Ano, čekáme na finální verze. Tímto bych se chtěla rozloučit, chtěla bych vám popřát, protože vy mě asi uvidíte už ne na Silvestra, ale až na Nový rok. Uvidíte mě na Silvestra, že to Irenka stihne. Tak ještě dobrý konec Silvestra, přežijte o půlnoce. O půlnoci rachejtle, protože za nás doma už díky tomu, že máme pejsky, tak my jim nefandíme. Jestli jste slyšeli funění, tak to je Emilek, který už funí jak prasátko, protože už tady 2 hodiny rachejtle lítají u nás po zořicích a on se samozřejmě bojí, už se nepůjde ani vyčurat v noci, protože už je z toho chudáček úplně špatný, teď je tady zalezli a třepe se jak ratlík pod stolem. No, chtěla bych vám popřát tedy pokud možno krásného Silvestra, no a do nového roku co? Tak hlavně můj bratr vždycky přeje zdraví. Irenka tvrdí, že na Titaniku byli taky všichni to je zdraví. Ne, právě. To je naopak, já jsem vždycky říkala zdraví. A jo, chtěla štěstí. Tak naopak. Takže Irenka vždycky říká zdraví a jenom zdraví. Brácha říká ještě štěstí k tomu, protože na Titaniku byli všichni zdraví a co jim to bylo platné, že v podstatě nic. Takže já bych to zabalila do balíčku zdraví a trochu toho štěstí určitě k tomu. A ať ten příští rok je pro nás pro všechny fajn, ať se nám všechno povede, ať si přečteme spoustu krásných knížek, ať máme dost peněz, ať máme dost elánu, ať nemáme žádné pohromy v životě, pokud možno, ať se tady všichni sejdeme, ať nám nikdo milý neumře. A ten rok 2021 za nás je lepší než tady tento. Takže mějte se všichni moc krásně, opatrujte se a co nejvíc čtěte. Naschledanou. A maminko, plánováníčko na rok 2021 budou videjka? Budou, nebudu říkat kdy, ale budou a budu se snažit číst spořádaně, rychle, budu si dělat poznámky, už mám zavedený sešit. Od Nikolky. Od Nikolky. Nikolko, zdravím moc. A Nikolko, ty ještě musím ti speciálně tobě dát zkaz, jestli se budeš na mě dívat, tak hodně moc jsi mě ovlivnila a myslím, že i Irenku ve moc. Svém... v podstatě vnímání života a děkuji ti za to, protože se podle toho budeme příštím roce řídit. Tak, mějte se knižní kamarádi všichni krásně, čtěte, odpočívejte, radujte se z každé maličkosti, dokud tu maličkost máme. Říká se, radujme se z toho, co máme, dokud to máme a mějme se všichni krásně. Už jsou zase rachejtle, jdu uklidňovat Emilka. Krásný večer.